Dobřím slalomu se dostala na 17. příčku. Kdybyste mi před olympiádou řekli, že moje nejlepší umístění bude v Super G, tak tomu asi nebudu věřit. Já jsem moc spokojená. Dneska opravdu to Super G chtělo trošku hlavou a měla jsem výhodu, že jsem měla vyšší startovní číslo. Je prostě potřeba vědět, jo, tady v této bráně holky mají problém, tady se stává toto, musíte na to myslet. Formule 1, když jde, tak taky ví, jaká zatáčka je další. A další olympijské studio bude opět zhruba za 60 minut. Soči 2014. Doprava aktuálně. Postavené auto na dálnici D1 a nehoda v Praze. Na dálnici D1 na 12. kilometru ve směru na Brno stojí v připojovacím pruhu odstavené nákladní vozidlo. Projíždějte opatrně. A na 101. kilometru stejné dálnice ve směru opět na Brno máme stále odstavený kamion s poruchou. Zavírá pruh pro pomalá vozidla. Vozil na chodce u Strakonic, to náš zpravodaj. Ještě pravá novou nehodu máme v křížení Železničářů a Jablonského. Došlo zde ke střetu dodávky s osobním autem. Nehoda je se zraněním, tak opatrně. Tolik doprava aktuálně. Zpočátku na jihovýchodě, později na severozápadě až polojasno. Místy déšť nebo přehánky, později odpoledne a večer bude na moři pršet na většině území. A teploty zítra 5 až 9 stupňů. Teď už pokračuje víkendový radiožurnál s Michalou Panedne. 7 minut po 16. hodině, možná pro vás následující informace bude stejně šokující jako pro mě, přibývá školáků, kteří zůstávají bez teplého oběda. Donedávna se to týkalo i dvou dětí ze základní školy ve Velkém Meziříčí, ale pomohl jim dobrý skutek. A tady vás